Řeknu vám něco obecně o oddělově, že něco takového existuje, nebude popis verzi a inzibatorských návod, bude to v podstatě přehled části činnosti a nějakého obsahu. Co se týká vývoje se oddělová a úklad v roce 98, ještě co by rusovská aplikace, že zkušenosti s výrobou jsou, TPV jako takové vyvážel tenkrát firma Optech v Brně, je to extra modul, který byl vsazený. Kdo zná ISO 8, tak v podstatě na podobné platformě bylo postaveno i tak dobře. V roce 2002 je výroba, znamená ty zkušenosti, které byly staženy z platy s ISO 8, se přenesly samozřejmě už s rozšířením, co se týká tady vidíme v podstatě původní verze ISO 8, ale to skončíte, ta část TPV, takhle se by si pracovalo v tom výrobě, tak to bych pomohlo, protože část. Výroba jako taková se člení na montáž a komplikace, tomu se vlastně u nás říká margin, ta je součástí ISO 9000. V podstatě můžeme používat ISO 9 výroba, které já budu za chvíli mluvit, je velká výroba a je to vždy verze trati. Přestože data je to uložené ve verzi staré. To znamená, přestože to tam je vidět, činnosti tam jsou, nebo recentně je to ve svého pochvíku. Pokud je to k montáže, montáže slouží obecně k jednoduché výrobě nebo spíše kompletaci, to znamená používají to firmy, které nemají technologie konstruktéry, jsou potřeba obchodní firmy, které kompletují nějaké věci do balíku, mají tam popis činnosti, mají tam materiály, skládají to dohromady. Rozdíl oproti velké výrobě je ten, nebo jeden z těch hlavních, mají tam technologie, technická dokumentace, jsou tam technologické postupy, jsou tam konstrukční působníky, mají tam kalkulační vzorec, takže v podstatě nedá se zkalkulovat ten daný výrobek jako takový. Ta cena se počítá ze služeb a vstupujícího materiálu. Takže ta malá výroba je specifická pro menší firmy, které potřebují technickou dokumentaci. No, takže tady je strana montáží, kde se zadává zopětná montážní příkaz, složící kůži a služe, z čehož vzniká ten montážní příkaz. To celé té montáže se, jak jsem říkal, vstupuje materiál, služby, které jsou tam a kontroly, které se skládají z těch dvou předchozích. Je to vždy jejich prostý součet. Nebo jsou tam žádný režie, které ti mohli v kalkulačním zavěstí. Montáže mají v těch činnostech, které začínají pětkou, pouze tyto možnosti. Jinak, jestli někdo by rozdal po skladech, tak ve zboží je jeden termín, který se jmenuje výroba nebo montáž, tak i z toho místa se dá zadávat to tež, co je zde úplně poslední technická dokumentace. To má složení toho výrobku, s čeho se skládá. ISO 9 výroba jako taková se používá, jak jsem říkal, pro střední a malé firmy, velké firmy, otázka, co se týká počtu uživatelů a komplikovanosti jejich výroby, kam se nehodí, v podstatě ta implementace, jak je napsáno, demontáže, to znamená, když se něco rozebírá, co z čeho vzniká. Sice se to dá vybudovat, ale těžké popsatelný postup, třeba když jsou nějaká jatka, co vznikne na konci, na začátku, to je vlastně. No a to bylo řešení z které z těch pětavy na stejný výrobá a všechno, co to bylo rozhodnout. Technologie je totožná, jako je sobě start, nebo jako ISO, které znáte. Mám to jednu rychle, stejně uložený, jak jsem říkal, tato je to uložený na stejné databázi, dokonce ty činnosti jsou ve vaší aplikaci, akorát ty, kteří nemají licenci a zkrátce to zakázat, ty činnosti nejsou vidět. Do vás jsou to činnosti, které začínají pětkou. Pětkové činnosti. Takže rozčlenění nebo členění výroby jako takové
příprava výroby, prodej, nákup sklady, plánování, zadávání výzvy a výrobování. Součástí samozřejmě to jsou činnosti a aplikace jako taková se mimo jiné nastavuje a výrobování. To jsou ty větkové činnosti, které jsem psal. Jedna zajímavost, jsou tam vidět montáže, které jsou v větkových činnostech, s tím, že ty jsou viditelné nebo jsou dostupné z verze staré. To znamená, to není potřeba mít verzi grafů. Takže tady je vidět v podstatě příprava TPV, to je ten první odkaz, technická dokumentace, kde se zadá výrobení pilotové, působčí působní tam říká, z čeho se to skládá, to je to druhá část. Technologický postup vám popisuje, jak se to bude vyrábět a tady se tam přiřadí komunice. Takže ty činnosti jako takové jsou složeny do nějakých bloků nebo v podstatě postupu té práce. Když to zjednodušeně popíšu, ve chvíli, kdy mám provedenou objednávku, tak je samozřejmě potřeba mít vytvořenou technickou dokumentaci. Pokud není vytvořená, musí se vytvořit, aby se to mohlo dodat do výroby. Výroba jako taková probíhá v nějakých blocích, tady je to v podstatě popsáno zevrhodně, se tam jednotlivé činnosti, s tím, že pokud se jedná o opakovanou nebo zakázkovou výrobu, tak ten proces je v podstatě jednoduchý, probíhá vždy ze nějakých podmínek. Takže příprava jako taková, to je ta technická dokumentace, nebudeme si popisovat všechny ty bloky jako takové, které tady jsou, pouze ty důležité. Pokud potřebuji tvořit nějaký výrobek nebo začít vyrábět, tak to musím pořídit. Musím mu dát nějaký operace, musím mu říct, z čeho se skládá, z jakých materiálů. Důležitá věc je kalkulační vzorec. Takže v podstatě toto, když mám, ještě nic neříká o tom, za jakou cenu já budu vyrábět, jak to bude dál vystupovat s jiným zpracovat. Jedna z důležitých vlastností je tam mimo jiné to, že se dá provést schvalování této dokumentace, takže v závislosti na nastavení parametrů ve výrobě ta dokumentace, pokud není v nějakém přesně stanoveném stavu, tak dál nevstupuje. Takže pokud někdo pořídí provedení objednávku, chce ji zadat do výroby, to výroby nezadá, než ta dokumentace nebude potvrzena v nějakém stavu, kdy to řekne technologii konstrukce. Před vlastním ukončením té přípravy technické dokumentace je samozřejmě potřeba předat kalkulační vzorec. A kalkulační vzorec v tomto případě oproti té malé výrobě samozřejmě může být jeden, může být víc, podotýkám víc z těch, který budu já vybírat. Jeden výrobek může být pouze a vždy jeden kalkulační vzorec. Samozřejmě můžu ho měnit, můžu si provádět dočasné kalkulace, co se můžu podívat na změnu některých hodnot, a to tak, že jsem si je uložený, podívám se, zda ta nová hodnota se mi dohledem, zohledně například, chci tam nějaký režie, já myslím, že je to v pořádku a chcete pak můžu přiřadit k danému výrobku a pravé kalkulaci. Tato cena, která je skalkulována, je zrovna plánovaná cena. Jsou firmy, které vyrábí vždy v plánovaných cenách, to znamená, co si naplánují, nezávisí na nějaký materiál, operace do prostoru, který za to lidi pořizují na sklad. Samozřejmě většina firm, to je cestou skutečně náplánů, které samozřejmě ukážou ten skutečný výrobek a nejlepší. Výroba jako taková, to se můžeme věci těch podličků. Takže ve chvíli, kdy je pořízená technická dokumentace, to můžeme na prodej. Po pořízení provedení objednávky lze z činností pětkových, samozřejmě provedení objednávka se dá pořídit z klasických činností prodeje. Na stránkách ESA, kde je výroba, ta stránka je upravená, je možnost provádět, ale rozložení dané položky pro výrobu, kde se zjistí kolik na skladě, to se zablokuje a rozdíl se zadá do výroby. Může to tak probíhat, ale nemusí záležit na výrobě. Pokud není vytvořena výrobní dokumentace, tak samozřejmě je
třeba je pořídí, jak jsem říkal, zase si nastavení parametrů, kde se to kontroluje. Z prvních objednávek zatrvovala kumulace, cesta, si ukážeme asi tak na dalším rozměrným střetním světu, je taková, že první objednávka může být výrobní zakázka, pak je výrobní příkaz a skladová příjemka, případný faktor. Jak jsem popisoval, z prvních objednávky můžeme vytvořit rovnou výrobní příkaz, anebo z x prvních objednávek můžeme vytvořit jednu výrobní zakázku, anebo z jiné prodejnávky víc výrobku zakázat, za to povinně. Výsledkem toho, kdy já provedu rozklad pro výrobu, je zadání do výroby a výroba. To se provádí v činnosti plánování, kde vytvořím výrobku zakázku, která je vždy je jedna z těch vstupních oblastí výroby. No, znamená, já výrobní zakázku můžu pořídit samostatně, když dělám na sklad i bez prodejní objednávky. A nebo z vazbou na předpůjce. Provedení výrobního rozkladu znamená, že systém se podívá na tu námi vytvořenou technickou dokumentaci. Převezme si tam ty důležité hodnoty, které potřebujeme, to znamená technický postup a potřebný materiál. Na základě toho se pak odehrává další činnost. No, to znamená, v činnosti, která je plánování výroby, můžeme provádět bilance materiálu, pomůcek, kapacit, pokud to někdo nepoužívá nebo nepotřebuje používat, není nutno to používat. Jsou firmy, které používají bilanci materiálu na zjištění dostatku materiálu nebo kapacit, pokud mají nějaká úzká místa a potřebují zjistit, který z těch strojů jako takový je kapacitně obsazen. Výsledkem bilancování může být požadavek na nákup jak materiálu, tak služeb, případně kooperaci, pokud je to operace kooperací, nebo jenom kvůli přehledu. Další činnosti nebo následné činnosti zadávání už dochází kam z toho výrobního rozkladu nebo výrobní zakázky do vlastní tvorby výrobního příkazu. Výrobní příkaz jako takový může být zase vytvořen, nebo bývá vytvořen z pravidla na hlavní výrobek, takže z pohotového systému možné vytvořit, že může být v podstatě výrobek z pohotového jedním číslem výrobního příkazu. Problém je pouze v tom, že v té chvíli je fakt, jsou všechny operace vztaženy k tomu výrobnímu příkazu. To znamená, že tam je například 20 operací, přestože část tím pochyt spadá pro výrobek, další část se spadají pro tohle jistě. Po vytvoření výrobního příkazu provedení rozpadu lze provádět zpětnou upravenou úpravu výrobního příkazu a ještě předtím to možná provést opravu výrobní komunikace. Ve chvíli, kdy vytvořím výrobní příkaz, tak z výrobního příkazu jako následní krok se vytváří záruka na materiál, zase záleží na nastavených parametrů aplikace. Pokud není požadovaná kontrola na výdej materiálu, tak nemůžu vyrábět v podstatě de facto bez výdejky na materiál do výrobního. To většinou používají potřeby, které jdou v těch plánovaných cenách. Žádanku na výdej materiálu můžu vytvořit buď požadovat jako takový, že je to žádanka, anebo požadovat jako výdejka. To znamená, může to být žádanka a pak výdejka, anebo je to výdejka, kterou mám skladit pro první. Ve chvíli, kdy mám vydaný materiál, mám nastavenou kontrolu, že chci kontrolovat výdej materiálu, tak dochází k činnosti odvádění. Použít vlastní činnost, kterou provádí buď mistrem, nebo plánovat výroby. Je to evidence toho, co se vůbec odehrává, odvádění, ukazování operací, času, spotřebu materiálu, který systém sám počítá. Při tom ukazování lze samozřejmě zadávat chvilkové operace, pokud je tam nějaký zmetek nebo nezhoda, lze tam vytvořit další operaci, zaevidování, anebo v podstatě zadávat více práce, tak jako to chvilkové operace. Operace lze odvádět po jedné sekvenčně, nebo se postavím na prostřední operaci, třeba na pátou, vedl, systém odvede stejně nebo počítat, tak na pátou. Problém je v tom, že u
pokud to takhle učiním, tak v té chvíli samozřejmě mám ceny plánovaný. Pokud já mám vládní prvního od 3. čtvrt do 5. a nedává tam skutečnost, tak v té chvíli ta skutečnost tam určitě být nemůže. Ve chvíli, kdy mám vykázaný operace do poslední operace po dopravu data, znamená, mám 100 kusů, můžu vykazovat po jednom kusu, dopravy dávky jsou těch 100 krát jeden kus. Můžu si po každé z těch kusů provádět příjem kontrolu výroby, žádám příjem, s tím, že před tím příjmem této činnosti lze nastavit zákon cenou, buď je to vyšivatelná nebo ne. Jakou cenu to přijímám na skladové výroby? Co to plánované ceny? Nebo jsou to skutečné příjmy? Propojení činnosti jako takový, jak jsem říkal před chvílečkou, že to bude o tři slidy, tak jo, tady je to historie činnosti, kdy mám první objednáv, který jsem měl zaplatit při zakázkách, kde já mám výrobní příkaz, to výrobní příkaz, to byla žádanka, nebo tři. Ze žádanky byla vytvořena zpráva videjka, po vykázání práce z prvního předmětu, který přijím to významné výrobku, vydal jsem zpravou výdejku, směrem a vstavil se v papíru. Ty činnosti, které jsou tady v procesu, když se výkazy přímo v výrobě a nevíte, kde je to vpadě uvidíte. První objednávku můžete, jak jsem mu říkal, vytvořit klasicky na vytvořit sklady. V obchodě faktor samozřejmě taky, ale ten výpad prostřední část je stanovená se provádí ve výrobě. Jinak veškeré ty činnosti a nastavování a funkčnost toho systému je stejná jako v klasických SUV. To znamená, že ta velký dokladů, váze v procedury, které se tam doplní, funkčnost je odplněná. Jak jsem popisoval na začátku, mimo jiné, nastavení fungování výroby, povinný výkazní replikace, v této chvíli tam 43, to jsou vybrány pouze některé, které zpravidla se nastavují. To znamená automatické nastavování stavu této tři změny, což znamená v této chvíli, když se v podstatě zapíšu do technické dokumentace změnil stav, a pokud by se nastavil parametrech je to, že se má kontrolovat pouze s pohlami dokumentace, tak to je výhodný. Samozřejmě pokud by byla neschválená, tak to bych nemůžu zadávat ten výhodný. Mezi jiné, teď jsou tam kontroly při bilanci materiálu, zda mám materiál, jak mám ochladit přípravné časy. Ještě jedna taková větla v SUVčka, co se týká kalkulace kalkulačních zdrojů, tak v podstatě kalkulace si každý může stanovit dle požadavků, jak chce. S tím, že určitá nějaká omezení tam určitě jsou, a je to spíš dáno tím, že pokud se dá něco vyhledat v systému nebo databázi, tak se to započítá. Pokud je tam nějaká matematická jasná hodnota, tak ta se tam samozřejmě určitě zdá. Jiná věc, pokud se to nedá nějak specifikovat, přesně určit, pokud se ta cena má vyhledat, tak se tam samozřejmě nedostane to výsledné ceny. No a zde podstatní informace nebo část, kterou popisoval pan Dáček ohledně akce, co se bude výrobat venčer. Bylo to letenský týká výroby, není to o tom, jak se pracuje ve výrobě, není to o jednotlivých činnostech, samozřejmě je to povolenější, je to pouze o tom, abyste viděli, že něco takového systému existuje. Pokud máte nějakou demo verzi, co tady je tak těch činnosti je to tam určitě najdete a můžete se pocitit v tom rolovská nějakým způsobem. Takže nějaký dotaz. Případně pokud by někdo měl zájem, tak pak se dá samozřejmě po té prezentaci spustit aplikace a může se podívat do aplikace jako takové. Děkuji.